Come on, baby girl, it's fantastic, I'm not plastic. Vítejte na karnevale v Josefově. Maminky v Josefově jsou velmi akční a taky je s nimi legrace. Čtvrtou únorovou neděli se převlékly do růžového, aby dětem nachystali krásné zábavné odpoledne. V loňském roce maminky z Josefova uspořádali dětský krojový ples, v letošním roce jej vystřídali za dětský karneval. Tento karneval, dětský karneval, pořádá obec Josefov ve spolupráci s námi, s maminkama, které ještě máme malé děti, a byli jsme ochotné vlastně tady přijít a svou maskou to tady ještě pořádně rozzářit. Jaký je program dnešního dne? Tak máme tady promenádu v maskách a pak tady mají děti různé soutěže, hry a volnou zábavu. Připravili jsme určitě zábavnou taneční soutěž, která samozřejmě bude mít takové překvapení, a také nějakou dráhu závodní. Máme v plánu dělat taneční soutěž, kdy DJ přestane po chvilce hrát a děti budou hrát takzvaně sochy. Takže přestanou se hýbat, kdo se pohne, jde z kola ven, takhle by to mělo fungovat. Tak, nachystali jste pro děti i nějaké odměny? Ano, máme tady souhrně pro všechny děti. Občerstvení dostanou párek v rohlíku a pak jsou tady fruka a různé sladkosti. A kdo tady to všechno občerstvení sponzoruje? Sponzoruje to obec Josefov. Je tady ta akce už tradiční? Pokolikáte se pořádá zhruba, nebo jestli je tradiční? Je tradiční, ale naposledy tady byla zhruba před 3 lety, před covidem, a střídáme to vždycky s krojovým plesem. Takže jsme se teď dohodli, že vždycky jednou za 2 roky bude krojový ples a pak karneval. Do her se zapojili i rodiče a na parketu nastalo to správné a pravé veselí. Celé odpoledne moderovala paní Lenka Rebendová a neustále děti motivovala k pohybu a tanci. Rodiče dětem nachystali různorodé masky a tak jsme měli možnost vidět berušky a broučky, dráčky, piráty, čarodejnice a spoustu dalších masek. Ani sádra nebo úraz, tady Terese a Zuzce nezabránil v tom, aby přišli na karneval. Takže Teresko, co se ti stalo? Oni mě srazili na lyžích. Jejda, takže úraz hor, ale těšila ses určitě na karneval, takže i přesto si přišla, viď? Ano. Tak a ty máš tady dneska velkou pomocnici, Zuzku. Tak Zuzi, budeš dneska pomáhat tady kamarádce? Ano. Vezmeš ji i do kola, jako budeš s ní tančit takhle na vozíčku, když bude? Ano. Tak a za co dneska, děvčata, jste? Za pirátku. Za Wednesday. Těšil jsi se dneska na karneval? Jo. Na co jsi se nejvíce těšil? Že budem tu tančit. Kaj, jakou jsi dneska vybrala masku? Za piráta. Proč zrovna pirátku? Protože jsme se domluvili se Zuzkou, že půjdeme obě dvě zároveň jako spolu. A máte třeba rádi nějaký film nebo pohádku o pirátech? Jay Sparrow. Hinečku, za koho dneska tady jdeš? Za piráta. Tak a kdo ti vymyslel ten kostým a kdo tě oblékal? Já sám. Ty jsi takový šikovný, že už se oblíkáš sám? Ano. A máš rád piráty? Já. Který je nejoblíbenější tvůj pirát? Hodný. Takové šikovné děti mají v Josefově, což je zásluha rodičů. My je zase potrénujeme v mluvení, aby třeba až vyrostou, uměli mluvit před třídou nebo publikem. Ale teď si zatím užívali pravý a nefalšovaný josefovský karneval.